Patří a za ten dnešní dar já teda upřímně děkuju i za to, že jste nás vytáhli semka takhle na kopec, někdy si sem vezmu lyže. Tak já děkuji a jenom si pokud může na kalendáři se stále dají zakoupit. Dentro la tua terra mi ritroverai, turbini e tempeste io cavalcherò, volerò tra i fulmini.
per averti. Meravigliosa creatura, sei sola al mondo. Meravigliosa paura di averti accanto. Occhi di sole mi bruciano in mezzo al cuore. Amo la vita meravigliosa.